Já jsem tuhle písničku napsal jako blues. A moje žena Andrea, které tedy mnohokrát děkuji, mi řekla, ale blues nemůže být jako parodie, nemůže být, jo, jako nemůže být legrační. Já jsem s tou udělal rock and roll a já myslím, že to je lepší. Takže ono to začínalo tak jako unile. A teď, jako než začnu, prosím vás, kdo z vás, zvedněte ruku a nebojte se, jo? Kdo z vás má slabé heslo a nemá dvoufaktorové ověření? Fajn, no? No. Tak u vás je tahle písnička, můžete si, máš heslo 8 jedniček? Jak to víš, no? Ne, no, jasný. Jo, takhle bylo to blues a teďka je to už ale. Já jsem havíř, kdo je víc, tak se jmenuje Já jsem hacker, kdo je víc.